Prozradím, že vedoucí souboru Dana Kalinová, Šárka Brotánková a přicházejí v tuhletu chvíli se svým vystoupením, aby získali pro sebe co nejvíce bodů a aby se stali třeba možná i taky takovými rekordmankami v počtu bodů od naší poroty. Holky, zlomte vás, tady jsou Pelřimovské Žabky. Wow! Long time ago, where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Pelřimovské Žabky!